Jsem si stál hru a zkusil jsem to. Probral jsem se normálně za 3 hodiny. Jakože, že jsem měl postavené jako 2 města, měl jsem normálně obrovskou armádu, tohleto a byl jsem úplně ponořený. A co se mi stalo ještě horšího je, že jsem říkal, hele, já si jenom jdu odskočit na záchod a už jdu spát. A já jsem ještě hodinu na tom záchodě seděl a hrál jsem dál. Já vím, že to nemám dělat, vím, co jako je špatně, ale přesto jsem tady tohleto dělal. Ten náš úkol jako rodičů podle mě je i naučit ty děti, že jsou tím multimediálním obsahem klopení všude a musí se naučit nějak s tím jako pracovat. My je od dětství učíme, je fajn jíst 3x, 5x denně, je fajn v noci spát, je fajn trochu sportovat. Prostě učíme jako určitý návyky, ale protože ta naše generace tak úplně jako s těma počítačema nevyrůstala, tak my jakoby nemáme podle mě v sobě tohle uvažování o tom, že jim musíme předat i ty návyky, jak s tím mobilem, internetem, počítačem pracovat. Za počítačom ako dieťa trávil hrozne veľa času a to z toho dôvodu, pretože som mal pocit, že môžem viacej, ako v skutočnosti môžem. To decko je svojím vekom a možnosťami hrozne obmedzené, lebo žije vo svete dospelákov. A tie hry, vďaka nim som mal ten pocit, že zrazu mám oveľa väčšiu silu, ako v skutočnosti mám. Děti třeba často nejsou ochotní počítat matematické příklady prostě na papíře, ale můžou některé děti být ochotní počítat matematické příklady v nějaké aplikaci, která je nějak gamifikovaná nebo ti prostě poskytne jako nějaký uspokojení z toho, že si třeba skládáš prostě virtuální pucle a za každý spočítaný příklad dostaneš jeden dílek a z toho si pak složíš jako kočičku jak čichák pampelišce. Já si myslím, že v první řadě je jako skvělý, když dítě přijde s tím, že by si chtělo stáhnout nebo zahrát novou hru, tak se s ním o tom pobavit. Co jsou ty důvody, proč tu hru jako chce hrát? Vidělo někde reklamu, doporučili mu to spolužáci, nebo prostě je jediný ze třídy, kdo tu hru nehraje. Jako ta motivace je podle mě vlastně hrozně důležitá. A co se mi zdá hrozně fajn, a i to může otevřít nějaký dveře komunikace s tím vaším dítětem, když se jako zajímáte o to,